Dobrý den, ukážu vám teď vzorky přízí kartopů, které už máme doma k dispozici. Vezmu to podle abecedy pro snadnější orientaci. Tohle to zrovna je, jak vidíte, 4 Maxim Four Seasons. Je to směs bavlny a akrylu půl na půl. Gramáž návin vidíte tady. Je tenká relativně, matná. Další věc, Anakuzusu, taková heboučka, určená pro děti primárně. Je to vlastně vlákno a na něm třásně. Dohromady to tvoří takový kožíšek. Složení je 100% polyester, ne, mikropolyester. Návin, gramáž. Další věci vidíte tady. Takže Anakuzusu. Tohle je zrovna barva K705, světle fialková. Tak další, ta je přímo určena na jeden kus čepičky, jmenuje se Berem, 65 gramů, bambulka k tomu na šňůrce na přišití. Najdete v krásných barvičkách v albu. Tady je vidět složení, akryl, polyester, zase další údaje. Boncuk, opět něco pro děti, to je 100% polyamid. Tvoří takové malinké bambuličky, jak perličky to vypadá. Taky velice příjemná. Návin. Další údaje. Tak, tady máme Komfort. Ta je heboučka, půl na půl akryl a nylon, ale fakt příjemná hebka. Návin, gramáž, takže to je Komfort. Barva K721, tmavě fialová. Tohle už je s vlnou, Gypsy, 50 vlna, 50 akryl. Návin, gramáž, 100. Ukážu tloušťku. Krásný lesklý akryl, lemon. Velice příjemný, hebký, ve spoustě barev v nabídce. 100 gramů, 250 metrů. Tohle je barva K202. Tak, 100% vlna, merino wool. Tady ve vínové barva K122. 100 gramů, 170 metrů. Tohle je zajímavá věc. Pure Viscose. Už jsou takové trošku podsuchtané, protože to máme jako předváděcí klubička. A tohle je taková klouzavá dutinka, šňůrečka kulatá. Složení velice příjemné, viskóza s polyesterem. Pure Viscose. Hnědá je odstínka 882 a tady ta petrolejová je K650 ve vzorníku, co máme vyfocený, tak tam je trochu zkreslená ta barva, takže reálná je fakt taková petrolejová. Tam vypadá spíš jako šedá v tom vzorníku. Rubín. Tohle to je zase směs akryl s vlnou, plus ještě tam polyester a polypropylen, čtu to dobře. Obsahuje vlastně vlákno s takovými droboučkými nopky. Jsou krásné odstíny, jsou k dispozici.
rubín. Návin gramáž 100. Simli angora. Směs vlny s mohairem a s akrylem. Tenoučka 510 metrů návin. Kovové, je tam vlákno, ještě tady takové měděné, vidět. Příjemná hebka. Tak, tohle je krásná záležitost. Simli tafsan, třásňová. Na šňůrci jsou takové fakt dlouhé třásně. Moc heboučké, je to jako kožešinka heboučké. Obsahuje taky kovové vlákno. 53 metrů, 100 gramů, 71% polyamid, 16 polyester a 13 kovové vlákno. Odstín K728. Krásná tlustá tempo na desítky jehlice, to je 200 gramovka, 80 metrů, 25% superwash vlna a 75% akryl. I krásná barva, taková krémová, tohle to je K025 barva. Tak a ještě jedna třásňová, Jumos. Tady jsou ty třásně kratší, řidčí a bez kovového vlákna. Je lesklá, taky jemná. 100 gramů, 125 metrů, 100% polyester. Jumos. Barva tohle K013 a ta modrá je K624. Tak a poslední věc, zase už taková rozhozená, je to tak klouzavá žinilka, takže kloubička jsou už trošku rozjeté. Styl jako dolfina, je silná, hustá, obě 100 gramovky, ta jednobarevná je návin 95 metrů, ta barevná nebo se vzorkem je 110 metrů. Název Jumurčak, nevím, jak se to čte, vzorovaná Jumurčak Benekli.